My jsme přišli navštívit festival, protože máme rádi cestování a myslíme si, že není potřeba s ním skončit, ani když máme malýho cvrčka. Takže ho vzděláváme od začátku taky, aby věděl, co je cestování, aby se mu to líbilo a aby mohl navštívit co nejvíc zemí taky ve svém životě. Takže jsme zastánci cestování i s malým dítětem.